Jaro je, milí přátelé, v plném proudu. A my vaříme, samozřejmě, ale dneska budeme trošku grilovat. Myslím si, že taková rozcvička na téma, co se může zajímavého připravit na grilu, nikdy neškodí. A já jsem to dnes připravil ve španělském stylu. Ano, budou to taková grilovaná tapas. Protože dnes máme hosta, a to navíc krásného hosta, a je to Carmen, přátelé. Dobrý den. Dobrý den. Já tě vítám. Taky. Ona to není Carmen, abych to uvedl do pořádku. Je to Ester, operní pěvkyně, ale zpíváš Carmen. Ano, je to tak. Zpívám Carmen v Národním divadle. V Národňáku? Ano. No to je nádherný. A to je možná důvod, že bych se na tebe šel podívat, protože já mám fakt operu Carmen, opravdu mám rád. Jako jo. To já budu moc ráda. A zpívat ti teda nebudu a myslím, že ani tady nejsi přichystána, abys mi něco zanotovala jako takhle k tomu grilování. Nechala bych to na příště radši. Necháme to na ten národák. Dobrý, dobrý. Ale já jsem právě připravil pohoštění ve stylu španělském. Když mi řekl, jako když jsem zjistil, že Carmen, tak říkám, tak to musím udělat tapas. Máš ráda tapas? Já miluji španělskou kuchyni. Jo. Španělskou, italskou, všechny tady ty. Moc se na to těším. Takže co bude tvůj první chod? Teď tady mám připravenou zeleninu, především teda zeleninu, kterou rychle ogriluju, přidám cibuli, dochutím to, bude v tom i kousek klobásy, takového čolíska. Já mám ráda, protože já mám maďarský kořeny, takže Jo, tak to ti bude ladit, to ti bude ladit. No a to je taková moje oblíbená specialita, grilovaný salát, tomu říkám, včetně té přílohy, to znamená jakého toho pečiva, to je rozpečené, no ostatně uvidíš. A hned potom teda budu dělat masové kuličky. Ano, a z čeho? Z jakého masa jsou? No, ve Španělsku to samozřejmě dělají z lida z čehos, ale já mám rád kombinaci drůbeží, v tomhle případě je to krutí maso, krutí prsa se sírem. Tak to je skvělý. Jo, a myslím. K tomu ještě bude dipík, ale to se nech překvapit, nebo taková salsa bych řekl spíš. No a následně bude pupek. Jíš hovězí? Ano. Do růžova upečené? Jo? Ano, tak to bude fantastické. Na to se máš na co těšit, protože to bude vlastně další chod, no a potom už bude jenom sladká tečka. Ono to teda, no? Já se těším na sladkou tečku teda. Ale bude velmi jednoduchá, protože jenom ogriluju ananas. A potom ho to je takový naslehnutí. Vyválím ho v mandlí. Tak to je skvělý. Jo, trošku karamelu. Jo? A budeš potřebovat pomoc, nebo radši od zpěvačky, ne? Ne, tak to ne, to nechci takhle brát, ale já si asi to zvládnu. Já myslím, že teď by bylo dobré, aby si zdala lehký aperitiv nebo kávičku. Ano. A já se do toho pustím, protože na tom grilu to je jedna, dvě, to jde jedno za druhém a pak si to přinesu ochutnat. A když budu potřebovat pomoc, zavolám o pomoc. Dobře, děkuji moc. Tak, jo? Tak jo, díky. No a tak, přátelé, vaříme. Tak a půjdeme na ten salátek. To je opravdu můj takový fígl a kdykoliv budu dělat nějakou grill party, tak na začátek založím salátek. Protože je to pestré, každý si na tom přebere, jestli chce někdo víc klobásy, dá si víc klobásy, kdo chce víc zeleniny, jí jenom zeleninu. A je to velmi jednoduché, zvládne to každý a můžete si udělat dopředu přípravu a na ten grill to tak říkajíc jenom vrhnout. Já tady dám všechny barvy paprik, aby to bylo pestré, pěkné. Potom samozřejmě tady mám ještě cuketu, nesmí chybět cibule. A ten fígl spočívá v tom, že vy vlastně tu zeleninu a klobásku, případně uzeninu, všechno jenom opékáte a až nakonec ochucujete. Tak na to myslete, žádné solení zeleniny na grilu dopředu. Snažím se vždycky krájet všechno stejnoměrně a tak, aby to bylo, jak se říká, na vidličku. To znamená, že to člověk docela snadno sní, takže žádné velké kusy paprik, ale spíš jen takovéhle menší trojuhelníčky. Cibuli nakrájím většinou na měsíčky a zase podle velikosti cibule upravím. A cuketu necháme nějaká půl kolečka. Tady mám chorizo, které je dostatečně tučné, takže ten tuk se při tom opékání, rozpékání krásně pustí do té zeleninky. Samozřejmě trošku olivového oleje také musí být, aby to prostě bylo salátové, ale aby to mělo tu chuť, kortu naší chuť, sladkokyselou, tak nakonec, když je všechno rozpečené, přidávám trošku přírodního cukru. Ten po chvíli na tom horkém grilu karamelizuje, rozpustí se, nalepí se na tu zeleninu i na to chorizo samozřejmě.
A pak šup přidáme citronovou šťávu, všechno zasyčí a potom je to ráz na ráz. Okamžitě všechno z grilu už a salát je hotový. Jen k tomu rozpečeme ještě trošičku pečiva. Zelenina, která je u nás v Česku opravdu velmi oblíbená. A její výhodou je to, že chutná čerstvá, křupavá a sladká, ale taky se velmi často využívá při pečení a vaření. Tomu českému jídlu dodá takovou tu specifickou chuť, pikantnost, ale taky spoustu zdraví prospěšných látek. A tak by se paprika měla v našem zdravém jídelníčku rozhodně objevovat. Většina z nás považuje papriku za tradiční českou plodinu, ale ve skutečnosti je součástí našich stravovacích návyků teprve od nedávna. Její rodnou oblastí je Střední Amerika. Odtud byla její semena poprvé dovezena do Evropy, a to někdy během 19. století. Zpočátku se pěstovala pouze jako okrasná rostlina, no a teprve později se začala využívat jako koření a nakonec jako chutná a zdraví prospěšná zelenina. Paprika je velmi variabilní zelenina. Existují různé odrůdy, také sladká paprika, pálivá paprika, ale ať už sáhnete po jakékoliv, tak vězte, že papriky obsahují spoustu vitamínu C, důležitého antioxidantu, který bychom měli mít ve svém jídelníčku. Nejbohatším zdrojem vitamínu C je paprika červená. A jen pro příklad, obyčejná červená paprika obsahuje 4x více vitamínu C než třeba pomeranč. Červené papriky jsou taky důležitým zdrojem vitamínu A. A to je zase zásadní minerál pro zdraví naší kůže a pokožky. Žlutá paprika, ta je zase významným zdrojem vitamínu E, který je důležitý pro správnou regeneraci našeho organismu. No a zelená paprika, ta zase pro změnu obsahuje spoustu chlorofilu a také kyseliny listové. A kyselina listová je velmi důležitá pro těhotné ženy a taky se podílí na správné krvetvorbě. A co je důležité, zelená, ať už paprika nebo samotná zelená barva, prospívá naší psychice. Takže zelená paprika je vlastně potravinou, která nám zlepšuje náladu. Ke každé správné grilovačce patří mleté maso. Věřte mi, je to lahůdka, zvlášť když si člověk namele sám, to znamená, já jsem si nenamlel, ale nasekal. Tady je nasekané krůtí prsní maso, které samozřejmě charakterem je suché, ale díky tomu, že ho doplníme sýrem, doplníme ho tady zelenou petrželkou a ještě uzenou paprikou, tak to maso dostane úplně jinou chuť, bude šťavnaté a no, bude báječné. A z něj pak můžete samozřejmě tvořit různé biftečky, můžete dělat kuličky, což bude náš případ, protože v rámci španělských tapas masové kuličky nesmí chybět. To je jednoznačné. Do nasekaného krutího masa dáme trochu tekutiny, v našem případě je to smetana. Ale když budete dělat mleté vepřové, může to být klidně i pivo nebo trošku vody. Ta tekutina je důležitá, aby potom na talíři to maso bylo opravdu křehké a šťavnaté. A aby se ta šťáva v tom mase udržela, je třeba přidat také trošku škrobu. Bramborový škrob na 0,5 kg masa, vrchovatá lžíce. Osolit, jak už jsem zmiňoval, uzená paprika a v našem případě používáme cheddar takový mladý, může být i takový ten uležený, anebo to může být klidně i gouda nebo jiný sýr. Ten sýr ale, aby byl dostatečně tučný a díky tomu vlastně to suší maso se v té chuti v tom výsledku vyrovná. To všechno důkladně promíchat i s tou petrželkou, aby tam bylo to pestré. No a takhle fáš potom slouží jako výchozí pro tvorbu biftečků, burgerů, anebo v našem případě stejnoměrných kuliček. Podotýkám, při jejím tvorbě je dobré použít vodu a namáčet si lehce prsty nebo celé ruce, tak aby se vám to maso na prsty nelepilo. Olej máme tak akorát rozehřátý, tak šup tam s těmi kuličkami a pěkně je budeme smažit na 2 várky, na 3 možná. Tak já nějak nestíhám, tak asi budu muset zavolat Ester,
Prosím tě, můžeš tak mi pomoct? Já se tady vyhrnu na to rukávy. Jo, hele, jestli bys byla tak hodná, vylovila tyhle kuličky, určitě, odložila je sem do toho. A já totiž musím ještě udělat k tomu dipík tady, takovej. Tak musím nakrájet cibuli a nestíhám, no, aby se mi to nespálilo. To je nestíhání, to je nestíhání. Vypadají pěkně, co? Krásný. Hele, a máš? Si říkám, že tenhle hrnec mám asi doma. Jo? No to je poctivý nádobí. Hele, ale mě zajímá, jako já jako kuchař mám svý oblíbený kuchaře, řekněme, nebo recepty taky. Máš jako operní pěvkyně svý oblíbený autory? Mám, to víš, jo, tak samozřejmě mezi ně patří zrovna Georges Bizet, který napsal Carmen. Aha, aha. Ale krásný. Je to třeba Giuseppe Verdi, Italo. Aha. Takže ten je teda můj hodně velký oblíbenec, no. Ale tak si říkám, že jsem ve Španělsku vlastně ještě nespívala, tak by mě někdo mohl pozvat už konečně. No, to je nápad, ale já jako to nezařídím, já to řeknu už, to řeknu upřímně. Tak ty jim uvaříš, a oni řeknou, hele, tak ten pán dobře ještě, vaří, ještě, tak pozvem tu zpěvačku. Jestli je to moc dobře, hele, to smažení, tak jestli ještě takhle budeš pokračovat v krasojízdě. A já řeknu jednoduše, vedle toho, když jsi říkala, ve Španělsku si nespívala a tak si zpívala tak jako za hranicema ještě někde? Teď jsem byla, před Vánocema jsem byla v New Yorku, měla jsem tam koncert v Czech Bohemia National Hall pro vlastně pro českou komunitu. Měli jsme tam koncert na, byl to konec roku Bohuslava Martinů, bylo to 80 let o jeho... Jo, on měl výročí. Ano, jasný, ano, jasný. Ano. Mhm. Takže tam jsem měla koncert v Americe a potom jsem se přesunula do Rakouska, do Grazu, kde jsem zpívala českou operu Švanda Dudák, kterou budu premiérovat taky v Národním divadle příští sezónu a stám teda ještě, nebo mám tu Carmen za sebou, pak mě čeká ještě ve Státní opeře v Praze Kavaléria Rusticana, tam budu dělat hlavní roli Santuci a pak ještě nějaký zahraniční, ale to nemůžu říct ještě. Jo, ne, tak to je jasný. Počkej. Ono totiž ten sýr se k tomu takhle přichytí, jo. Tak je to třeba to takhle. Ano, už to, se hele, už to je nemá, dobrý. No, už je to parádní. No. To byl tenhle, ten byl jeden takový krizový. Ano, ano. Tak, krásný, dobrý. A zase za chvilku s ním a hejbnem budeme to mít dosmažený. No hele, já mám cibuli, jdu tady pec dip. Děkuji ti za pomoc tady těch posledních pár, ano. Já ohlídám. Jo? Tak já budu tady poblíž, jo, kdyby něco. Jo, ne, no, abys taky pomoct, to pochutnala, jako... jestli to je v pořádku. Díky. Tak, kuličky máme hotové. Teď musíme udělat tu salsu. A ta je úplně jednoduchá, protože poměrně velké množství cibule krátce na olivovém oleji osmahnem, tak aby změkla, aby nebyla prostě syrová v tom výsledném pojetí. Ale my tu cibuli, jakmile se opeče, doplníme ještě několika ingrediencemi. A takhle, jak to mám připravené, to používám velice rád, nejenom ve španělském typu a rytmu, protože záleží na tom dochucení. A to tady v tom případě bude hořčice, já jsem použil takovouhle hrubozrnou hořčici, rajčatový protlak, trošku pepře a vlastně malinko to nakonec osolím. A to je všechno. A vznikne z toho opravdu originální, jednoduchá omáčička, která k těm kuličkám bude perfektní. Tak ve Španělsku takovýmhle kuličkám říkají albóndigas. My jim klidně budeme říkat krutí kuličky se sýrem. No a už teď se těším, jak je vyladíme spolu s pečeným hovězím pupkem a do něj se dáme za chviličku. Myslím si, že každého potěší, když pohlédne na takovouhle pěknou flákotu. To je hovězí pupek, flank steak se mu říká také ve světě nebo i tady u nás občas. A jeho příprava je opravdu jednoduchá. Často se mě lidé ptají, jak ho udělat nejlépe, jak správně. Tak to sledujte, je to opravdu velice jednoduché. Stačí dodržet základní dvě nebo řekněme tři pravidla. To první je nesolit, nekořenit, nemarinovat, prostě nechat to maso tak, jak je. Naturální, přírodní, ideálně, když je stejkově vyzrálé, to znamená zpravidla ve váku, nějaký ten pátek leží a to maso skřehne, změkne, je prostě stejkové. Pravidlo číslo dvě,
je sprutka opec z jedné a z druhé strany. A to třetí zvolna mírnou teplotou, potom podle velikosti dopékat. A teď si to ukážeme v praxi. Steak není třeba nikterak zvlášť upravovat, pouze kdyby na jeho konci byly nějaké cáry masa, tak se to může trošičku zaříznout a případně se můžou stahnout takové blanky, které ne tyhle ty velké, ale takové blanky, které tam prostě a jednoduše jsou vidět. Pak je třeba si dobře rozehřát grill, nebo v našem případě je to pánev griller, který má silné dno a kvalitní materiál, takže tam je opravdu dobré na nízkou teplotu to všechno rozehřát. Pak jenom malinko oleje, ten stačí opravdu tak, aby se vytvořil takový film, případně jde také potřít samotný steak a šup s ním na tu rozpálenou pánev. Během toho pečení ten steak se trošičku stahuje, protože má vlastně dlouhá vlákna, takže se stahuje, případně se i kroutí, ale na to nedbejte, nechte ho tak, jak je, případně ho malinko přitlačte na pánev, protože až ho otočíme, když bude z té jedné strany opečený, tak vlastně se ten steak kroutí na druhou stranu, srovná se a bude perfektní. On vlastně nabide na výšce během toho pečení. Když je ten steak krásně z obou stran opečený, tak jak už jsem zmínil, jenom stáhnout z toho horkého tepla a mírným teplem, to znamená na pánvi, kterou jsem už odstavil z toho zdroje tepla, tak na té pánvi pod poklicí budeme ten steak dopékat. Když to bude na grilu, tak pak je třeba ten steak zabalit třeba do alobalu a nechat ho jenom někde na mírném teple. To dopékání takhle velkého steaku je nějakých 10, řekněme 15 minut, aby byl vevnitř krásně do růžova. Nevím jak vy, ale já mám rád celer i takhle natenko nakrájený a snědený. Ale nebojte se, nebudu vás nutit jíst syrovou kořenovou zeleninu, i když třeba to může být zdravé. Určitě zajímavější bude k tomu našemu stejčku, když si z toho celeru tady uděláme takový, jak se říká dneska, dip. Ale ten celer ještě předtím, než ho do toho dipu vložím, tak opeču na grilu. Vyloženě ho upeču, aby změknul a krásně tím opečením zavonil. Tím ten celer dostane úplně jiné grády. A je to opravdu velice jednoduché. Stačí trošičku oleje, který dáte na rozpálený grill, tenké plátky, pokud možno stejnoměrné toho celeru, a pečete pěkně zvolna z jedné i z druhé strany. A když je ten celer opečený, to poznáte, protože to prvé mění trošku svou barvu, malinko se zmenší celý jeho objem, ale hlavně báječně to všechno zavoní. Tak tahle ten opečený celer doplníte ještě několika plátky česneku, který jenom krátce osmahnete, tak aby nebyl ostrý v tom výsledném dipu. A takto upravený celer potom nasekáte i s tím česnekem a zároveň i s cibulovou natí na drobné kousky, které spojíte s směsí kysané smetany. Ale pozor, ještě přidám polovinu vařené jemně nastrouhané brambory, která mi to všechno spojí, jakoby lehce zahustí ten dip a samozřejmě nezapomeňte to všechno osolit a malinko případně i okořenit pepřem. Tak a teď se podíváme na ten náš tejček, jak se dopekl. Já myslím, že úplně báječně. A ten flank steak tady má takhle, jsou vidět krásně ta vlákna, tak ta vlákna je třeba přeřezávat. Takže když byste ho servírovali takhle v celku, je třeba k tomu mít prkínko a nůž, aby si ten host to sám nakrájel, ale zpravidla se ten flank steak krájí. A říká se, že tohle je steak pro celou rodinu, protože ten okraj toho steaku je samozřejmě skrz naskrz propečený, takže to baští děti. Pak je další, ta vyšší část, která už bude do růžova upečená, a to je pro manželku. A pak se dostaneme k téhle nejvyšší části a ta je prostě a jednoduše pro pána domu, jak se může říct. Ale samozřejmě, že to není dogma, to, co jsem teď řekl, spíš je to taková zábava. A tady je krásně teď už vidět, jak ten stejček už růžový, takže hned takhle zatepla dáme na talíř a
Když bychom pokračovali v těch řezech dál, případně je možné samozřejmě si ten steak prokrojit i takhle na dílku a vidíte tady, jak je opravdu krásně růžový a šťavnatý. To je důležité, aby ta šťáva co nejvíc v tom mase zůstala. Tak takhle máme stejček, my ho potom na ty naše tapas budeme upravovat ještě trošičku jinak, ale to může být i studený a la rozbiv. Právě i tak tenhle ten steak rád upravuju jako rozbiv, že nemusí být ta tradiční roštěná. No a k tomu trošičku dipu. Může být takhle přímo k tomu, to si myslím, že není problém. Ještě opečeme nějaký kousček bagetky a teprve teď prosím trochu soli. Já použiju takovou tu šupinkatou, může to být i jiná taková ušlechtilá sůl. Trošku stejkového koření, pepřového charakteru. To na tom krásně zavoní. No a aby to trošku vypadalo, tak jsem si tady udělal takový paprikový salátek, který samozřejmě také nám to celé přizdobí. No a steak s celerovým dipem je k dispozici. Dobrou chuť. Teď mám tady ananas, tady mám terakotový grill a uděláme závěrečnou sladkou tečku během několika okamžiků. A já nebudu ten ananas loupat tak, jak se tradičně loupe a vyřezává, ale udělám to úplně jednoduše tak, že vlastně zachovám ta kolečka, rozdělím je, zbavím se samozřejmě toho dřevnatého středu, ale jinak ten ananas budu opékat i s tou kůrou, jen jsem ten ananas důkladně omyl a to úplně stačí. A potom při tom grilu si každý vlastně rád už tu šlupičku vykousne a zahodí potom někam nenápadně do terénu, pokud by to bylo někde na zahradě. A tenhle ten ananas se docela jednoduše opeče z jedné, z druhé strany, tak aby se prohřál a trošku opek. A potom se spojí s karamelem a praženými mandlemi. A aby to dostalo ještě báječnou chuť, tak do toho všeho přijde trochu citronové a trošku pomerančové čerstvé šťávy. A ještě než se do toho pustíme, tak si něco o ananasu jako takovém poslechněte. Tropické ovoce, které může vážit až 3,5 kg. Ananas. Sice teda není úplně lokální plodinou, ale i přesto bychom si ananas měli pravidelně dopřávat. A těch důvodů je spousta. Hodně vitaminů, minerálů, antioxidační účinky, ale taky účinky na trávení, zažívání, dokonce hubnoucí efekt a taky podpora našeho lymfatického systému. První ananas přivezl do Evropy v roce 1493 španělský mořeplavec Krištof Kolumbus. A tenhle sladký plod pojmenoval Piña de Indes, tedy borovice indiánů, protože mu prostě tvarem připomínal šišku. A z malého dárku pro krále se pak rázem stala oblíbená lahůdka boháčů a na evropských jídelních stolech se drží dodnes. Nejčastěji si ho dopřáváme v té čerstvé podobě, což je moc dobře. A to právě z hlediska vitaminů a minerálů, které jsou v čerstvém ananasu samozřejmě nejkoncentrovanější. Ale taky se může stát, že nás po přílišné konzumaci ananasu tak trošku pálí a štípe pusa a jazyk. Může za to enzym, který se jmenuje bromelain. A tento enzym, i když způsobí drobné bolístky na našich rtech, tak má své opodstatnění. Umí štěpit bílkoviny a pomůže nám i syté a tučné potraviny lépe strávit. Urychluje látkovou výměnu a tok naší lymfy a urychluje také hojení ran a pomáhá s léčbou zánětu. Ananas je potravina, kterou můžeme vnímat jako dietní. Má nízkou energetickou hodnotu, je sladký, šťavnatý, obsahuje spoustu vlákniny a jak už jsem se zmínila, má pozitivní účinky na náš metabolismus a usnadňuje redukci váhy. Nicméně, měli bychom opravdu sahat po ananasu čerstvém a nepřislazovaném, protože ve chvíli, kdy se rozhodneme užít si sladkou konzervu s ananasem, tak to už je opravdu produkt velmi přislazovaný, velmi sladký a poměrně kalorický. No a ve chvíli, kdy sáhneme po prosušených ananasových plátcích, které jsou ještě zpravidla proslazované, tak už vůbec neprospějeme naší linii, ale bude to pořádná kalorická nálož.
A teď to potřebuje ještě jednu ingredienci a to je máslo. Protože to máslo, to mi věřte, teď udělá takové to dobré spojení potom i s tou citronovou a pomerančovou šťávou. Takže takhle ideálně do toho dát trošku povolené nebo měkké máslo, to, aby se co nejrychleji roztálo. A ona tady vlastně teď mi začne vznikat takováhle krásná karamelo-máslová sestavička. A ještě mám jeden fígl. Pokud máte možnost, přidejte k tomu všemu ještě jednu, dvě, tři maliny, protože malina je voňavé ovoce a přidá tomu celku krásnou barvu a zároveň i zajímavou vůni. A vůbec se nebojte, že se tam ta malina, jak se říká, rozpeče, až jako rozbije. Vůbec to není na škodu, není to problém. A teď už jenom doplníme citron. Jeho kyselost prostě tomu dá šmrnc a potom trošku pomerančové šťávy, protože ve stylu tapas, tak pomeranče, citrony, nemůže to v tom španělském duchu, v tomhle pokrmu chybět. Teď všechno jenom promíchneme a dáváme na talíř. Tak to je tapas, tedy grilovací rozcvička v podobě tapas ve finále. Skvělý. Tak no, co můžu ochutnat jako no, první? No, cokoliv, co si vybereš. No počkej, tak čím se musí začít? Nebo jak se no nemusí, jak to, jaký já jsem teda první dělal ten salát. Ano, jo. Tak já ho ochutnám. No a potom jsem vlastně dělal ty kuličky z krutýho, no nedělal já, to si taky vlastně, ty si taky já smažila. Já jsem taky vařila. No jo, tak to potom, no a pak teda jsme měli to hovězí, to jsem takhle dodělal, jako opravdu taková chuťovčička, že to je, jo, a nakonec teda to ten sladký ananas, no. Takže máš to. No počkej, já se nejvíc těším strašně na ten ananas, tak ukaž. Tak jdeš do ananasu. Jo, ten si vlastně ani neviděla, jak jsem ho tu páchal. Ani jsem ho neviděla, protože jsi mě nezavolal na pomoc. Opečeno, mandle, no ochutnej. Já jsem na to zvědavý, co na to řekneš. Akorát tu šlupku, to jenom tak jako okousni, jo. Dobře. Jo, když je to jako na grilu. No, tak co? Dobrý. No škoda, že tady nejste. Že? Tak příště zase společně vaříme. Už teď se na to těším. Tak na viděnou.